Zdravím a vítám vás u Let's Play na Let's Craftu, můj Nick je Gamels a tohle nehra Guild Wars 2. Oh yeah, už jsem se konečně do toho pustil. Takže jdu na Guild Wars, dneska tu budu sám, příště už tady budu s Myslznem, dneska se ale hlavně podíváme na základy Guild Wars. Pro ty, kteří by tuto hru neznají, nebo já myslím, že teda většina z vás ju samozřejmě zná, ale možná vysaší tací. Každopádně dneska se podíváme na výrobu postavy, pokusím se vysvětlit základní herní mechaniky a tvorbu postavy, to jsem říkal, neříkal možná jo. To je jedno, takže se teďka do toho dáme. Takže ještě teda hnedka začnu, takže Guild Wars 2 myslím, že tak jak říkám všichni znají. Ale je to prostě MMORPG hra, co znamená samozřejmě většina si předtím pod tím představí WoWko. Já nechci zazovat WoWko, sám jsem dlouho WoWko hrál, ale jedna výhoda Guild Wars je, že hru si koupíte a neplatíte žádný měsíční poplatky, nic. Co znamená, koupíte si hru, teďka stojí z nějakých 700, pokusím si dát do popisku nějaký odkaz na koupení hry. A jedete, nemusíte nic platit, prostě hrajete. To je jedna výhoda Guild Wars. Právě proto jsem říkal, že nechci zazvat WoWko, protože víte, jak na tom WoWko teďka je. Říkám, já WoWko jsem hrál dlouho, takže tak, no, nebudu se k tomu vracet, teď hrajem Guild Wars. Takže my jsme se zmysleli rozhodli teda, no taková moje herní postava, že si teda vyrobím, jedné rasy. Samozřejmě teda vysvětlím, co to máme za rasy a tak podobně, takže hnedka už jsme u těch ras. Máme tu Chara, já nevím, bych přeložil, Humana, Norda, Asura a Silvary. Každá postava nebo každá rasa má v sobě nebo má různé vlastnosti. Nechci kecat, teď nevím, jestli se využije přímo ve hře, jestli potom budou mít třeba, když si vyberete, já nevím, třeba Nordi jsou dobří hantři a jakoby silní samozřejmě velcí, tak jestli dáte Norda kouzelníka, tak jestli to bude špatně. Podle mě ne, podle mě je to víceméně jakoby popis, jaký jsou, jako, jaký mají vlastnosti a tak. Takže jak tu vidíte, máme tu Chara, který je dobrý ve válce, jo, ještě než tohle. Vy mě znáte, víte, jak je na to moje angličtina, takže když pokud přeložím něco nepřesně, nebo dobře, něco špatně, tak mě zase neberte tak moc vážně, jo. Já se pokusím to tak nějak tu hru nastínit, ale nebude to do detailu, jo. Jenom kdyby měl někdo problém, že něco řeknu špatně, tak. Takže jak jsem říkal, dobří válečníci, no, nebudu to nějak dát překládat prostě, zajímá je víceméně boj. Human, to je klasický člověk, prostě ztratili tady, píše se, že ztratili svůj homeland a že jsou že jsou dobrý taky v boji, že aj jakoby duchovno, takže jakoby mágové a tak podobně. Nordové, jak jsem říkal, takže tady mají nějaké experience s dragonama, jakoby bojování, defense a tak podobně. A dělal jsem se ještě tady, tady má nějaký takový hunters experience, takže možná nějaký lovci a tak podobně, takže jaký velcí válečníci bych řekl, jakoby lovci a tak. Asura, tak tohle už vypovídá samo o sobě, tohle prostě je takový, většinou to bývá a i v jiných MMO hrách, že prostě ti, co jsou malí, tak jsou zaměření na inženýrství a alchymii a prostě takový ty věci, jo, takže něco podobného. No a Silvary, to jsou přírodní jakoby lidi, což znamená spíš takový, taková ta magie a tak podobně, jakoby přírodní síly a tak podobně. Nic, my jsme se s Myslznem rozhodli, že budeme hrát za Asury, protože jsou malí, hezcí a roztomilí, takže proto určitě. A já spůjdu za, samozřejmě můžete si vybrat mužské a ženské pohlaví, já si beru mužský. Tak tohle je nějaký přednastavený, teda už nějaký vzhled. Samozřejmě vzhledy, to uvidíte všechno, co se dá všechno nastavit, to je strašně moc. Takže můžeme si vybrat profesi. Profes je tady 8. Rychle přepočítal. Máme tu alchymist, ne.
Elementalista, Variora, Guardian, Engineer, Ranger, Necromancer, Zloděj, Thief a Mesmer. Co znamená, samozřejmě každá profese má nějaké své vlastnosti, logicky samozřejmě to už znáte z jiných samozřejmě her. Takže Elementalista, takže to je takový spíš takový kouzelník, používá jisté síly, destrukce a tak podobně, prostě takový spíš kouzelník, jakože fakt mák. Warrior, to je klasický zase Warrior, který nemá magii, nebo jako samozřejmě nějaký ty základy, jako by tohle, ale nemá žádný, jako by spíš jde na tělo, co znamená to bojovník, prostě bojovník. Guardian, to bych řekl, že je mícha něco mezi elementalistem a Warriorem, že používá jakoby defensivní magii, ale taky používá zbraně, meče a tak podobně. Engineer, myslím, že Engineera každý znáte, takový klasický. No, Engineer, no, vyrábí různý potvorky chodící a tak podobně. Potom máme Rangera, což je něco jako Hunter, může mít peta, takže je to takovej, no, Hunter bych řekl, který vlastně loví. To jsem vysvětlil úplně nádherně. Necromancer, to je spíš takovej s tou temnou magií, takové jakoby mrtvou magií, to řeknu takhle, takže s nemrtvýma pracuje, to znamená vyvolává nemrtvý a tak podobně. Thief je zloděj, co znamená něco ve stylu toho, že je rychle v boji, je, asi víte, já jsem za většinu toho nehrál, ale hraju tu postavu, co jste tam děli, hraju za Variora. Hru mám měsíc, takže zase říkám, nevím o tom zase tak moc. Ale co tady, to co se si o to četl, takže to, no jak říkám, takže že je rychlej a tak. A Mesmer, to je takový jakoby mentální bojovník, takový jakoby, já nebych to řekl, tady máte mentální magii, což znamená emoce, nepřátel, tak podobně ovládání. Anyway, já jsem se rozhodl, že půjdu za Engineera. Tady je. Takže jdem za Engineera. Tak a teď už se dostáváme k samotné editaci postavy. Výška, tohle je síla, tady to je strašně moc, takže já to rychle projedu. Je to, tady si s tím můžete opravdu vyhrát, já tady nemám hlavně čas, hlavně se mi to ani s tím nechce moc hrát, takže tak. Takže výška, dáme si střed, když oni jsou i tak malý, ale dáme si střed. Takový klasický, střední, malej. Já se pak se jmenuju, to je jedno, Silvary. Takže síla, můžeme si líct do trany. Samozřejmě jinak. A co jste mysleli zase, to je jedno. Takže můžete mu nastavit honem. Jak bude tlusté, no a co mu dáme, honem. V Beňora ne. To vypadá, že docela namakaný. Ne? Má takový pouklý břicho, že to někdy člověk ani neví. Dáme mu tohle, to vypadá dobře docela. Skin makings, co znamená... Jo, kůže, jaká bude mít. Superman? Supermane, co tu děláš? A vypadá to docela dobře. Pihovatej. Ne. A dáme mu Supermana, to vypadá dobře. Samozřejmě můžete si tady nasadit i barvy těla, tak jakoby barvy kůže a tak podobně. Já si s tím moc hrát nebudu, stejně bych to akorát zmršil a pak by se mi to nelíbilo, pak bych akorát byl naštvaný. To je jedno. Takže vlasy. Afro. Z toho bych měl docela strach, teda jakože. Ty jo, kde se ti vyrostá, hele, jaká taková lampička, ne? Ne, dobře, je to radši, ne? Ne, bože, ne. Dredy, ty by nebyl špatný. Palmička, taky ne. Drdol, taky ne. Byl stáhnu ty vlasy. Já mu dám klasik, klasik, to je paráda. No, dobrý. Face. Normál. Takový jakoby nerudnej, zhulenej, ještě víc zhulenej, starý, starší a to taky jakoby klasiky. Já mu dám tohle, to vypadá jakože nejvíc normálně. Tak očkat, jo, asi mu necháme jaký je má.
Tak, teďka, jak říkám, můžete si teďka nastavit, kde to bylo, kde byl ten jezdec? Tady, tak nech, nešád na to. Že si můžete nastavit vlastně výšku, šířku uší. Ha, dáme mu radši kratší. Ten vypadá glopuš nějak, no tohle zase ne. Necháme mu to tak, jak to měl, zase vypadá trochu přírodnějc. Přírodnějc jsem řekl, tak. To může být, nebo ještě ne, já nevím. Kaž. No, paráda, necháme to být. Tak a teďka už jsme u toho, jak říkám, můžete si nastavit oko, nosy, prostě všechno. Je to strašně moc. Čekaj, pamatuju si, kde je ta kontrolka. Jo, se říkám, jako víčka, jo, tohle prostě to já si s tím hrát nebudu, protože to by mě zabralo strašně moc času. A ještě bych to nějak zmršel, takže by měl obličej nakřivo, to já nechci. Dáme mu. Je, a tyto jsou, počkat, tyto jsou docela pěkný oči. Ne, že bych si dělal chlapový roboka, ale jako víte, co myslím. Jo, tomu necháme. Když takový rudý, víte se, dáme mu zelený. Plus ani co mu nastavit nebudu, s tím by byla moc práce. Tak, teďka, oblečení, můžete mu změnit barvu zbroje, což je tak úplná paráda. Dokonce i během hry potom, takže se musíte bát, že když tady něco změníte, nebo si blbě nastavíte, takže byste to potom nemohli změnit. Dá se to změnit. Já mám rád přírodní barvy, protože proto. To je důvod, no. Ale mně se nelíbí, když je to zbarvený fialový, oranžový, červený. Já mám radši rád takový ty do přírodna, takže. Tak, to vypadá kožený a já to mám rád, takže to necháme takhle. Tak a ještě, jo, to bych nechal. Tak, dobrý, jdeme dál. Tak a teďka už se dostáváme k nastavením vlastnostem té postavy, nebo ne vlastnostem, ale prostě já nevím, jako k jeho charakteru. Vy můžete si jakoby vytvořit, jakože jaké bude mít trochu charakter, jo, takže nebo osobnost, tak. Takže jeho první, nebo ne, jeho nejvíce užitečná, nebo nejvíce použitelná věcička je buď multipack, to znamená batoh má svůj různý malý nástroj a tak podobně. Potom braille, takový, jakože to vypadá, no, braille. A nebo jedna okej, braille. Takový toto. Toto nevím určitě, jestli to má za následek potom nějaké ve hře dál, nějaké nastavení, nebo jestli to potom něco změní ve hře, nevím to určitě, nechci kecat, takže nevím. Takže jo, buď jakože v range, nebo prostě tam toho má docela dost, nebo toto. Jo, že nic nevypadá líp než s oranickými a berilama. A nebo tady ten, no, já mu dám ten OK, to vypadá drsně docela, jako je trochu pirát, ale já myslím, že to vypadá dobře. Tak, teďka já mu na vlastní jmě nastavím, jaké bude, což znamená, buď bude jakoby v jistých situacích, jak se bude chovat, což znamená, buď bude šárm, takže, no všichni víte, co je šárm, prostě takový jakoby podovej ukazující typek. Nebo ignite, což znamená respekt, což znamená jakoby takový ráznej trochu, jakoby respektujou, anebo rváč, nebo prostě jakoby, no znáte to. Takže si dáme šarm, protože to je podle mě nejlepší, navíc ten typ tak vypadá, takže tak. Tak, teďka si můžeme vybrat member of college, což znamená, to jsem zapomněl zase co to je, ale asi bude jakoby, nebo jako nejoblíbenější, jako já nevím, jak by to řekl, prostě statický budovy, konstruktivé, prostě designy a tak podobně, používání starých materiálů a tak podobně, nebo dynamické, co znamená dynamické, jsou různé energie, no prostě nějaké prototypění, explody, prostě jakoby pohybu to je, a synergies, což je jakoby prostě už energie, alchemistická tak a tak podobně, takže já si vezmu asi to statistik, to mě nejvíc láká, takže tak. Tak, jeho první návrh byl buď golem, nebo nastavení oblačená, nebo nějaká infinity ball, takže nekonečná kulička, tohle ani nevím co je. Něco ze snama, no to nevím upřímně, ta kulička, nevím co si po tím představit moc, ale prostě jestli bude byl jeho první navržení byl robot, co znamená jakoby prostě pochudící robotek,
nebo nastavení, nebo jakoby změna počasí, nebo tady ta nějaká ta kouzelná, nějaká ta zajímavá koule. Já si dám robotka, to vypadá tak nejlíp. Tak. Tak, teďka už se dostáváme k poslednímu další z nastaveního charakteru, a to je to, kdo mu radil. Buď Bronk, Zynga, Beep nebo Kenny, a já jsem si už minul, já už nevím, co jsem, já jsem těžko už zkoušel a já si dám asi tady to starý, jo. On každý má samozřejmě, jako někdo mu radil něco jiného samozřejmě. Já teďka nevím, jestli to, mně se to chce všechno překládat, ale podle mě tohle vypadá nejlíp, takže tak. Teďka se dostáváme k tomu poslednímu a nejhlavnějšímu z tohoto, zajímavé této postavy. A to je jeho jméno. To je na tomto nejhorší, tak. A já sakra zase nevím. Dáme si One. I jako EIE. EIE, ne, oko. Já myslím, že jo. Jo, bez tak, že jo. One Eye. A víte co, jako, že to? A Master. Je to blbý jméno, ale já... Jo, dobrý. Já za boha nevím, který bych mu dal jiný. Takže načítání. Pořád načítání. I am Asura. I personify genius. My ancestors were driven from the heart of the earth, forced to live in this bright, wide world. Of course, we've excelled. We exceed expectations in everything we do. With Golem and Gate and Arcane Crystal, we have asserted our supremacy in this land and made it our own. We will not move another inch. Not for dragons, not for anyone. By studying the Eternal Alchemy, we learn to see the world as a concrete framework. I believe that a steadfast structure requires a firm foundation. I belong to the College of Statics. I surround myself with individuals I respect, and who respect me. Collaboration induces excellence. The crews of my college are builders, planners, creators. I've just been informed that defective golems, not mine, of course, are causing havoc out in the jungle. Whatever the imbeciles outside the city have broken, I'll fix, and make my name doing so. In time, I will construct the edifice of a better world, a world devoid of chaos and destruction. This is my story. Tak, to je příběh. A my už se konečně dostáváme do hry. Takže, to jste viděli vlastně, teda nějaký popis jeho osobnosti teďka, co prožil, tak podobně, a teďka jakoby bude prožívat další dobrodružství. Já se pokusím, ty hlavní mise, samozřejmě jsou tu hlavní mise a vedlejší mise, nebo ne mise, jakoby úkoly, tak já je zkusím, jakoby questy samozřejmě, takže já je zkusím ty hlavní questy vám ukázat. A ty vedlejší teda tak, samozřejmě nebudu to dělat let's play, protože to bych, to nejde, z toho to nejde udělat let's play, jak bych to udělal. Takže se pokusím hlavní, ty hlavní úkoly jakoby vám ukázat. Tak, my jsme ve hře, takže máme tu už nějaké pandulek a já se rychle v rychlosti vysvětlím, co to znamená. Takže jedem. Takže nahoře tady máte... Jak zacukává se mi to, se mi nelíbí, proč se to zacukává? A bohu. Takže nahoře máte kontakt, takže kontakty, samozřejmě klasický kontakty, takže můžete z něj přijat do přátel. Samozřejmě funguje tu i guilda, což je logický, ale jenom tak.
Potom hero, takže hrdina, máte tu jisté equip, co znamená nastavení zbraní, prostě equip, jakoby věci, co máte na sobě, valety, jeho příběh, co znamená samozřejmě příběh hrdiny, co vlastně jsem si vybral. Nedal by se to prostě počkat. Dobře. Achievementy samozřejmě, co je dokončeno. Potom mají backpack, co znamená batoh, inventář, že jo. Tady mám peníze, ale já mám, podle mě mám je sdílený z druhé postavy, takže to ještě se podívám, jak to bude. A jo, tohle mi něco píše, takže maily samozřejmě můžete posílat kamarádům nebo kamarádům prostě spoluhráčům, jak text, tak samozřejmě raz, dva, tři, honem, věci, můžete posílat mailem. Maila dojde hnedka, nemusíte chodit na té stránce, takže to je paráda. Potom tady máte Black Lion Company, což je trading company a to je v podstatě si můžete nakupovat. Takhle, tato hra má, můžete si kupovat za reální peníze, ale pouze prostě věci, co znamená, tato hra sice, jak říkám, je zdarma. Když si koupíte hru, tak už nemusíte platit nic, jakoby žádnej servery nebo tak. Ale ty servery se nějak musí uživit, takže jsou tu, můžete si koupit itemy, ale jsou čistě kosmetický, takže nic, co by nějak ostatní hráče zvýhodňovalo. Potom klasická gilda, můžete vytvořit gildu, připojit se a tak podobně. A potom nějaký tipy a tak podobně. A teďka dole matormání chat, jo, a experience bar, co znamená po načtení celého toho baru máte další level. Tady máte combat bar, takže normální combat, jo. Potom tady máte něco speciálního, to je heal, co znamená, každý hrdina si může potom vybrat healing skills, to když si dáme hrdinu, to jsem ještě neřekl, ne hrdinu, hačko, tak. Tak tady si můžete potom jako Tracy a slot skilly, co znamená ze skillu, samozřejmě je tu jisté jakoby větev, nebo tak bych to řekl skillu, co znamená získáváte body a ty pak doplňujete do tady toto a potom vlastně od čestky do nuly máte tady ty speciální kouzla a potom od 11. levelu to máte Tracy, což znamená zvětšení třeba síly, pak získáváte body, získáváte na větší sílu a tak podobně. A většinou tady F1 u Warrior je to většinou jenom F1, tady to dívám se až po F4. Máte něco, co je nějaké speciální kouzlo, co znamená, když to sem hodím, tak mám healing. Teďka mám healing, co znamená, že když to hodím na nějakou plochu a jsou tam spojbovníci, tak jim to hodí taky. Soubový systém, já si tady najdu nějakého robotka. Možná. Hej, robotek, tady je. On co mě nezajímá. Tady je jeden nějaký. Tak pojď. Takže bojový systém je tady takovej, že pokud se netrefíte, tak vás nehytne. Ne, to se řekl blbě. Pokud vy se netrefíte, tak ho prostě netrefíte, nazdar. Pokud on vás netrefí, tak vás nezraní. Co znamená, on musí, není to třeba zase, jak říkám, u Vovka, nechci zase Vovku jak zazovat, ale prostě, že pokud k vám nedojde, nebo prostě nedojde na vzdálenost, kterou by dostřelil, tak vás prostě netrefí. To je celý, to je prostě, musíte se dívat, vlastně musíte zaměřovat samostatnou postavu nebo samostatného nepřítele. Já teďka mám zbraň, takže můžu střílet a to něco mi utočilo, ne? Jo. Takže, honem, já se zeka do toho zamotal. Prostě osobový systém je prostě takovej, že pokud ho netrefíte, netrefí od toho, takže nazdar, prostě, když se, takže proto je tady ještě tohle, co samozřejmě ještě nevysvětlil, tady máte healthy samozřejmě, a tohle je něco jak stamina, prostě když je tady schopnost úskoku, co znamená dvojitým kliknutím a uskočím, to se mi samozřejmě potom pomaličku dobí, a hele, to je nějaký jump, a znamená to, že můžu útoku uskočit. Tak, to je to hlavní, to jsem chtěl říct.
A ještě jsem chtěl říct, jo tohle, teďka jste viděl, že když jsem bojoval, tak se mi doplnilo tady tohle sto. To jsou kouzla samozřejmě, ale kouzla se odemykají na každou zbraň. Co to znamená? Znamená to to, že když teďka získám jinou zbraň, mám teďka nějakou malou pistol, starou malou pistol, a najdu si novou, nějakou třeba dlouhou, velkou, to znělo divně, no to je jedno, tak se s ním budu muset naučit nový kouzla. Ale když získám, když získám novou zbraň, malou, novou zbraň, tak už se nemusím učit kouzla. Což je úplná paráda, protože prostě se naučím s nějakým typem zbraně a potom už to umím a toto. Jakoby dál. Není tady mana, nevím jestli je to dobře, pro někoho možná ne, pro mě je to paráda. Takže auto attack prostě útočíte, jo on už zaměřil sám. A nic vám to neobírá, s tím, že teda je tady cooldown, takže každý kouzlo se po nějakém čase dobíjí. Počká, já si ještě odemknu ten třetí kouzlo. Ano, to se jak říká, ten třetí kouzlo. Umři! Umři, ti povídám! Tak, paráda, a co máme jako třetí kouzlo, to by mě docela zajímalo. Static shoot. Jo, ono ho to asi na chvilku zmate, jasně. Jo, takže to je super. No, anyway, já už budu končit. Já doufám, že jsem o tohle, na začátek jsem o tohle řekl až dost. Jinak samozřejmě klasickýma, když mačkám jenom tlačítka, jak se jakoby otáčí. A jinak pravým tlačítkem se rozlížím. A levým můžu otáčet kameru. A označovat nepřátele. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete nechat like, popřípadně koment. Samozřejmě příště už se na tuhle hru podíváme i s Myslznem, protože dneska to bylo spíš jenom o té vytváření té postavy. A tak, a pokud chcete vidět naše další videa a nemáte odběr, tak můžete odběr, takže u dalšího videjka, čau!